Lenka Musilová hrou na flétnu zahájila vernisáž výstavy obrazů paní Jitky Korčákové. Výstava byla zahájena 2. října v galerii ve věži. K výstavě promluvil majitel galerie pan Pavel Svoboda. Všichni víme, že žijeme ve velmi hektické době plné internetu, mobilu, umělých hmot a proto nás velice potěší takové zastavení, takové zpříjemnění dnešního odpoledne u díla paní Jitky Korčákové. Paní Jitka Korčáková, rodačka z Boskovic, již dlouhá léta žije na Benešově, kde se jí mnohdy okolní krajina stává inspirací. Její obrazy byly vystaveny na 11 ročních výstavách, které se pravidelně konají v letním období právě v Benešově. Autorka se několikrát účastnila výstav v Boskovicích, Letovicích a Adamově. Tato výstava je její první samostatnou výstavou v Blansku. Umění paní Korčákovou přitahovalo od dětství. Autorka je důkazem toho, že ten, kdo miluje umění a má dar od Boha, ten si cestičku k tvorbě najde vždy. To, jak v dnešní době maluje, je jen díky dřině, kterou umění přináší, protože, ač se to mnohdy nezdá, umění je dar i řehole zároveň. Stovky pomalovaných papírů a pláten jí pomohly krok po kroku najít ty správné tahy a grify. Autorka na výstavě nevtíravým způsobem přiblíží svůj pohled na svět, ve kterém žijeme. V jejich malbách nalezneme půvab lučních květin, kterých si mnohdy při procházce ani nepovšimneme. Její romantické letní krajiny nám dovolí zavzpomínat na krásu tohoto období a naopak při pohledu na stvárnění zimní krajiny nás může atmosféra krajiny až zamrazit. Malířka používá mnoho technik. Nejčastěji na jejich obrazech můžeme rozeznat olejomalbu a akvarel. Nevyhýbá se však ani uhlu, akrylu a jiným kombinovaným technikám. Různorodost využití těchto technik zavedly autorku i do světa abstrakce, která jistě stojí za povšimnutí. Její schopnost bezmyšlenkovitého ladění barev její díla dovádí k harmonii a půvabu. Výstava obrazy Jitky Korčákové bude v galerii ve věži otevřena do 30. října.